Hvězda seriálu Slunečná Eva Burešová chystá po loňském úspěchu novou várku svých diářů, které budou prý velmi osobní. A to doslova. Eva totiž bude i u jejich výroby. Když jsem byla malá, tak já jsem hrozně milovala diáře a notesy. Doteďka to mám pořád ráda, ale nikdy vlastně jsem neměla nějaký takovej diář, který by mluvil přímo ke mně. Takže to se vlastně snažím teďka udělat já. Jaký třeba jsou ty vaše oblíbené citáty nebo mota, nebo podle čeho je vybíráte? A většinou, když potřebuji něco najít, co mi tak nějak jako nakopne, tak jdu po citátech v rodině, no. A tam je všechno. Musíte si psát i poznámky ohledně toho vašeho volného času. A třeba vím, že někdo si to i synchronizuje s partnerem, aby se vůbec jako viděli. Tak s partnerem nemáme žádný diář, že bychom si museli dohromady psát termíny, když se uvidíme, ale jak jsem říkala, ten můj pracovní diář, tak tam jsou i věci, kdy mám volno, kdy můžu odjet na delší dobu a tak. Ale je opravdu plný a samozřejmě, ale díky bohu za to. Milujeme Karlštejn a milujeme Moravu, takže myslím si, že stojím si za tím a vím to určitě, že když bude jeden den volno, tak prostě objedeme Českou republiku, protože je nádherná. Většinu diářů Eva Burešová i sama podepisuje a dokonce si střihne i dvoudenní brigádu v továrně, aby byla přímo u výroby. Ne všechno můžou ty stroje zvládnout, že jako dělat jeden diář za druhým, protože tam chci některé věci vložit a proto, aby mi to tam jako dali, aby mi to umožnili to v tom diáři mít, tak jsem si právě domluvila v naší hlučínské milované tiskárně brigádu na 2 dny a budu tam prostě makat a dělat to ručně já. To znamená tak nástup v 6 ráno, bych typla. Tak to není nic jiného než tady, že jo, tady taky máme brzký nástupy. A vzpomenete si třeba i na svoje brigády za mladých studentských let? Já jsem nikdy na brigády nechodila, protože jsem od 13 let už začala hrát v divadle, takže jsem si vlastně vydělávala v divadle. Ale někdy kolem 18-19 jsem asi 3 nebo 4 měsíce dělala za barem. Bylo to fakt jako hrozně složitý a samozřejmě do 5 do rána tam potom jako uklízet a čekat, než ti poslední jako odejdou. Bylo to náročný, ale myslím si, že by to mělo zažít každý. Takže ještě byste zvládla udělat třeba mojito nebo nějakou piña coladu? Ne, určitě ne.